Já hrál jsem mi dobře, tak samozřejmě je to jedno, kdo ty góly dá. Dneska to vyšlo na mě ten hráč zápasu, ale důležité je, že jsme vyhráli a hráli jsme dobře to, co jsme chtěli. Na trošku ke konci jsme polevili, ale koukneme se na pár věcí, které zlepšíme a víme, že máme poslední zápas před sezónou teď v sobotu a tam musíme už mít všechny věci připravené na tu ligu. Celkově ty jsi tam měl hodně šancí, tak přece jenom nemrzí tě trošku, že třeba těch gólů nebylo víc? Jo, tak samozřejmě třeba ten únik, tam se mi to postavilo, tam měli jsme šance, ale říkám, jsem rád, že jsme vyhráli a budu rád, když to bude padat v lize. Ten tvůj první gol parádně trefený z kruhu, využitá přesouvka, pomohlo to pak tomu rázu zápasu, že vlastně jste soupeře k ničemu nepustili? Jo, určitě, tak tam byl důležitý, jsme vlastně 5 minut ten faul na Ráďu, zákeřnej, a dali jsme z toho góla a důležitý start, pak jsme vlastně dali další gól na 2-0 zase v přesilovce a určitě nám to hodně pomohlo a myslím si, že jsme od té doby k ničemu nepustili až na pár momentů ke konci zápasu. Celkově jste využili 3 přesilovky, tak cítíš, že to, že se to sedlo, že to je tam, kde byste chtěli, aby to bylo? Jo, určitě, tak pracujeme na tom hodně a ještě máme čas vyladit ty detaily a jsem rád, že ty góly padají. Vy jste řekli, s váma dneska nastupil Činel, už jste na sebe zvyklí, několik zápasů jste odehráli, tak asi výhoda, že jste věděli, kdo kde je, věděli jste o sobě. Jo, tak určitě ta chemie tam je, oni jsme hráli spolu a fungovalo nám to a opět jsme to ukázali dneska, vlastně v tom Švédsku poslední střídání jsme měli, dali jsme góla, takže funguje to, doufám, že nám to bude fungovat dál. D plus D Elektromont. Komplexní realizace elektromontážních prací a výroba rozvaděčů. Hrdý partner Dynama Pardubice.